Já vždycky hrozně trpím, když mám odpovědět na nějakou SMSku něčím delším než ok. Takže to řeším a konečně dneska se mi podařilo najít něco zajímavého, o co bych se rád podělil. Jakoliv je psaní na smartfonech čím dál lepší a už v dnešní době se dá celkem rychle napsat to, co potřebujete, tak nemyslím, že to kdykoliv předčí normální klávesnici. Takže já mám tady tuhle klávesnici Smart Keyboard Pro a když budu chtít napsat počasí Ostrava, tak jsem samozřejmě uklik. Ale je to tam, OK. Ve chvíli, kdy samozřejmě nemám k dispozici klávesnici, tak je to úplně super, že můžu něco takového udělat a že k tomu nepotřebuju počítadlo, který má hardwareovou klávesnici, ale že to je klávesnice softwarová, tím pádem tam není pořád. Super, potud paráda. Na druhou stranu, jakkoliv vychytaná klávesnice tohoto typu se nikdy podle mě nevyrovná klasické klávesnici, jako je tahle. Už prostě kvůli tomu, že nikdy nebude tak velká, nikdy nebude mít ten taktilní zpětnou vazbu, tu taktilní zpětnou vazbu a prostě vždycky to bude jenom ťukání na sklo. A to není přirozený a mě osobně se s tím prostě nemůže nikdy psát tak dobře jako na normální klávesnici. Proto podle mě dává velký smysl mít všechno v cloudu, tím pádem, když mě přijde e-mail sem, já si ho tady přečtu, když na něho chci odpovědět, tak nechci psát odsud, ale chci psát z počítače a na počítači už mám k dispozici klávesnice a všechno je super. Na druhou stranu, ne všechno je v cloudu, maily možná jo, ale například SMSky jsou pořád jenom tady na tomhle mobilu. Takže když potřebuju napsat dlouhou SMSku, nebo jich potřebuju napsat hodně, nebo do ní potřebuji něco skopírovat delšího, něco nakombinovat a tak dál, tak mně to prostě nestačí. Nebo respektive všechno je možné samozřejmě v tomhle udělat, ale není to tak pohodlné jako na normální klávesnici. Tak jsem hledal možnosti, jak připojit normální klávesnici tady k téhle mašince. Deto jsou speciální klávesnice, které se k tomu prodávají, jsou různé docking stations. Pokud máte Bluetooth klávesnici, tak je to v podstatě strašně jednoduchý. Nicméně já nemám ani jedno z toho, ani tu Bluetooth, ani tu speciální, ani docking station. Ale říkal jsem si, že když už mám počítač a ten počítač je nějakým způsobem propojený s tady tou mašinkou, tak by to mělo nějak jít. No a zjistilo se, že to jde a že už to jde nějakou dobu. A teďka vám ukážu jak. To, co vidíte, je aplikace na Google Play, která se jmenuje Wi-Fi Keyboard. Už je k dispozici nějakou dobu, je zdarma a jak vidíte, tak je už mám nainstalovanou na svém Androidu. Ta aplikace se pro Android jako takový tváří jako normální klávesnice. Takže vy můžete jít semka do vyhledávání a říct si, já nechci zadávat tady touhle, ale chci zadávat tady Wi-Fi keyboardem. Wi-Fi keyboard vám ukáže nějakou IP adresu, na kterou když se připojíte ze svého počítače, který je připojený na tu samou Wi-Fi síť, tak můžete začít psát. Takže já to udělám. Tohle je ta adresa v mém případě, samozřejmě pro jiný lidi bude jiná a dokonce při každém připojení bohužel bude jiná. Funguje to, myslím, hodně dobře. Podívejte se na to. Teďka mobil není připojený ke klávesnici ani k počítači. Jediný, co je, že existuje na stejné Wi-Fi síti jako můj počítač. A já teďka začnu psát, doufám, že to tam je vidět. Ale co napíšu? Počasí Ostrava. Na klasické vyhledávání můžete využívat normální klávesnici na Androidu nebo můžete využít hlasového hledání, ale na další věci si myslím, že se to může hodit aspoň jednou za čas. V tomhle případě třeba napíšu SMSku, takže dobrý den, jak se máte? Víte, že to funguje i s češtinou, i když třeba právě jsem zjistil, že velká písmena z háčky
moc nefungují, a tak to hodlám nahlásit hnedka vývojáři. Další věci jsou vchytávky typu, že můžete zvětšovat a zmenšovat hlasitost zařízení, ukládá se má F9, F10, můžete si otevřít menu, můžete dělat pár dalších věcí, ale to asi není až tak zajímavý. Co je rozhodně zajímavý, je možnost copy-paste přímo z počítače. Takže když já tady budu chtít říct, že tady tenhle celý odstavec chci skopírovat, tak sledujte, je tam. Pěkně funguje i to, že všechny věci, na které jste zvyklé z normálního počítače, to znamená teďka označuji shiftem a šipkami, co chci smazat, všechno tohle funguje dobře. A poslední příjemná věc, co ukážu, je možnost psát znaky, tak jak jste zvyklí z normální klávesnice, bez toho, abyste nejdřív museli kliknout 8x na nějaký alt nebo něco podobného. Pokud se vám nelíbí, že posíláte všechno, co píšete přes Wi-Fi, což bych se nedivil, tak máte ještě možnost připojit normální USB kabel a z počítače psát skrze takzvané ADB, což je součástí Android SDK. Možná je důležité říct, jak to funguje interně. Tohle, co vidíte, není regulární internetová stránka, kterou byste někde na webu našli. Je to stránka, kterou získáváte, kterou servuje jakožto server tady ten Android. To znamená, vy se připojujete k tomu Androidu a ten Android ukazuje tuhle stránku a potom na té stránce cokoliv vyděláte, tak on poskytuje aplikaci jakožto vstup z klávesnice. Další funkce Wi-Fi keyboard je game mode, kdy můžete používat v některých hrách klávesnici jako zařízení pro ovládání her. Nevím, nakolik to pro vás bude užitečný, ani já si nemyslím, že bych to používal každodenně, ale je hezký vědět, že něco takového existuje. Díky za pozornost a pokud byste měli otázky k tomuto nebo k čemukoliv dalšímu, pište.